Slávy se podařilo v prvním čtvrtfinále playoff porazit Přerov 2-1 po prodloužení. Jak zhodnotit to utkání? No, tak myslím si, že jsme začali dobře. Těch prvních 10 minut našich bylo dobrých. Měli jsme tam nějaký šance, hned první střídání se nám podařilo dát góla. Ale pak to trošku upadlo a ta hra nebyla dobrá. Myslím si, celý zápas jsme byli takový laxní a podle mého názoru to nemělo parametry playoff, ale prostě máme první výhru, to je důležitý ještě třikrát a chceme do semifinále. Když se vrátíme k průběhu zápasu, tak vlastně váš gól padl už po 18 vteřinách hry. Jak moc vás to nakoplo do dalšího průběhu? No, na těch 10 minut bych řekl jenom prvních, protože říkám, pak to bylo takový mdlý, prostě nevím, no, bylo to prostě, já zase na druhou stranu, co jsme čekali, že tady Přerov přehráme jako, já nevím, 4-5-0 to vůbec, tak to je kvalitní tým s dobrýma hráčema, takže prostě to bylo jasný, že oni zapnou a pak to bylo vyrovnaný prostě, ale říkám, dle mýho názoru to prostě nemělo to, co playoff má mít. V zápase se vám dvakrát podařilo ubránit přesilovku 5-3, jak moc to byly klíčové momenty pro ten celkový konečný výsledek? No, tak my to měli taky nějak tam, že my jsme taky měli nějaký přesilovky, oni taky, jo, tak já si myslím, že máme dobrý hráče na to oslabení plus Frodo už chytal, takže buďme rádi, že to takhle dopadlo, ale zase musíme si na druhou stranu dát bacha na ty zbyteční vyloučení. Těch vyloučení tam bylo poměrně hodně na obou stranách, čemu to přičítat? Přílišná nervozita, namotivovanost? Ne, tak celkově, že jo, já nevím, kolik to bylo dohromady, ale jak my, tak oni. Oni prostě bylo dost těch faulů, já nevím, jestli ty rozhodčí pískali všechno, zase na druhou stranu mi přišlo, že všechno nepískali, ale bylo toho dost na obou stranách, takže takový vyrovnaný, jako já zase zítra to může vypadat úplně jinak. Ty druhé dvě třetiny byly z herního pohledu horší. Dokázal vás Přerov v útoku spíš vyeliminovat, nebo se vám tolik nedařilo? Tak to nevím, jestli nás dokázali vyeliminovat, ale říkám, celý zápas, nebo až na těch prvních 10 minut, když si myslím, že jsme fakt hráli dobře, tak říkám, to nebylo ono, no, tak dneska se z toho vyspíme, zítra zase máme další zápas. Zase na druhou stranu není důležitý, jak ten hokej vypadá, ale pro nás je důležitý, aby jsme ty zápasy vyhrávali. To vítězství nakonec přišlo v prodloužení, jak ta golová situace vypadala z tvého pohledu? Jo, tak měli jsme to vlastně tady už z Litoměřice na 4-3, ty to podle mě hráli špatně, ten Přerov to dneska hrál dobře vlastně, docela si tam hlídal ty křižní nahrávky a vlastně jak nám to tam poprvé odpískali, tak jsme si řekli, že to hodíme Šagimu před bránu a on s tím zkusí něco vymyslet, tak jsme to tak udělali, no a Šagy to nahrál do prázdní Žulíkovi. Máte za sebou první výhru, zítra vás čeká vlastně další domácí zápas, jak se co nejlépe připravit a co vylepšit, aby to byla znova výhra? Tak já si myslím, že jsme na to zvyklí tady na ty nějaký, že druhý den hrajeme tam, kde spíš o to, aby jsme se zase na to dobře připravili a ten zápas zase začali dobře a dotáhli to zase do vítězního konce. Já říkám, může se stát, že to zase bude vypadat tak, jak to vypadalo, ale důležitý bude, že vyhrajeme.